Generální ředitel českých hasičů končí na svém postu. Velel hasičům 10 let. Poslední dny ve své funkci řešil tornádu, které tu nikdy nebylo. Hasiči v jeho funkčním období pracovali ve vrbětickém muničním skladu, tedy v tom, co z něj zbylo. A bez hasičů by zřejmě dost vázla distribuce ochranných pomůcek v začátcích epidemie COVID-19, když už se tedy dva ministři dohodli, kdo je vlastně bude rozvážet. Jak se s takovými? poznatky, zkušenostmi, zážitky odchází z funkce a na co si má dát pozor jeho nástupce. Hostem interview ČT24 je končící generální ředitel Hasičského záchranného sboru České republiky Drahoslav Ryba. Pane generále, dobrý večer, děkuji, že jste přišel do interview. Dobrý večer, děkuji také. Jak jste si původně, pane generále, představoval poslední dny nebo týdny, řekněme, ve funkci generálního ředitele hasičů. Tak rozhodně klidněji, než tedy nastali. Protože on už mě překvapil ten covid, jako asi nás všechny. A pak máte pravdu, pak pokračovaly situace. Tornáda. Tornáda, říkal. přesně tak. A končíme teď bouřkami, tak já doufám, že teď za ty poslední dva dny, kdy ještě budu ve funkci, už snad nic tak hrozného nepřijde. Když jste se vy dozvěděl, že se na Jižní Moravě stalo to, co se tam stalo, tak co v tu chvíli, v tom okamžiku, uh, už vlastně bylo všechno v běhu? Co bylo v běhu, tak v prvé řadě musím říct, že tam okamžitě začaly najíždět hasičské jednotky z okolí, a to jak dobrovolní, tak profesionální hasiči. A začaly se zřizovat krizové štáby v momentě, kdy se zjistilo, jaký je rozsah. Já jsem se vydal na místo události. Můj jeden z náměstků byl s hodou okolností blízko, tak byl téměř na místě, nebo byl na místě události rovněž. A začala taková ta mašinerie, která je vždycky. Hmm. Já se ptám z toho důvodu, jak rychle se o tom vlastně generální ředitel musí dozvědět. V jakém pořadí na informace vlastně jste? Protože nejdřív se asi musí začít řešit to, co je nezbytné na místě. Tak dozvím se o tom tak rychle, jak máme informace. Samozřejmě, když se vědělo, jaký je rozsah, tak se o tom dozvídám v řádově minutách maximálně. Jsou hasiči dostatečně vybaveni na zásahy s takhle masivními škodami, s takhle masivním poškozením toho místa, kde zasahujete? Tak ta otázka je složitější. Hasiči samozřejmě vybavení jsou. Otázka je, jsou vybavení tak, jak jim umožňují finanční prostředky. Takže vždycky se lze vybavit lépe. Nicméně, myslím si, že všechno, co jsme potřebovali na ten zásah, jsme měli k dispozici a ty jednotky tam začaly najíždět okamžitě. Samozřejmě, jak se ten zásah rozvíjel, jak se získávaly informace o, tom, o té události, tak jich tam bylo čím dál víc. Nasadili jsme tam týmy speciální, které byly nasazeny třeba v Nepálu, to znamená speciální odřady z Ostravy, z Prahy, Nasazeny tam byly tři odřady z záchranného útvaru, začaly tam najíždět jednotky z krajů, takže v tom, jak se to rozvíjelo, ten zásah, v té špice jsme tam měli až 1200 hasičů, mm. a to jak dobrovolných, tak profesionálních. Takže jste si ne neřekl v nějaké chvíli, tohle ještě ve vybavení nemáme a teď se ukazuje, že to je chyba, že nám na to měli dát peníze. Když jste to, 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 říkal, že to, to. máte tu výbavu, na jakou jsou peníze. V tomto případě ne, já si myslím, že ta výbava byla dostatečná. Už vlastně máte nějaké vyhodnocení, řekněme, téhle operace, co se. Asi to byla nová zkušenost i pro hasiče, minimálně rozsahem, tedy toho, co se stalo. Byť to asi nebylo největší území ve srovnání s povodněmi, například, tak ten zásah byl opravdu masivní, devastující v mnoha rozměrech. Tak nějaké vyhodnocení, co se povedlo, co jste se tady naučili, to příště. Doufám, že žádné příště nebude, ale kdyby náhodou bylo, tak to zase budeme dělat takhle. Naopak tohle se úplně nepovedlo, nepovedlo tohle opustíme, s tím už nebudeme počítat do budoucna. Tak kompletní vyhodnocení samozřejmě není, protože zásah ještě probíhá. Ten zásah měl několik fází. V té první fázi my se vždycky soustředíme na nějaký průzkum a na to, abychom odsud dostali lidi, abychom vyprostili lidi, pomohli je ošetřit. Ten zásah probíhal standardně, to znamená, první fáze byla o tom zachránit lidi. Musím říct, že tam byla výborná spolupráce. Jak se zdravotní záchrannou službou, tak s policií a potom následně i s těmi ostatními složkami, které na místě zasahovaly. A pak je druhá fáze, kde se řeší zpřístupnění komunikací, řeší se odstranění suti a dalším i bourání třeba těch domů, které tedy k bourání byly a kde jsme mohli pomoci. A pak je třetí fáze, která v podstatě nastává a to je tedy ta obnova toho území po, po té katastrofě. A hasiči pořád ještě pracují na jižní modelu? Hasiči ne? ještě pořád ještě pracují, boudáte. pořád tam ještě jsme, už tedy podstatně méně našich lidí tam je, ale pořád tam ještě jsme. A pokud jsme u toho vyhodnocení, to určitě proběhne. Já jsem měl v poslední době možnost se spojit jak s hasiči v Německu, s THV v Německu, jak s hasiči v Rakousku, na Slovensku a všichni volají potom vyhodnocení, protože to je zkušenost, kterou vlastně ani oni nepoznali. Protože ano, měl jste pravdu, že tady tornáda byly, ale já už jsem jich sám několik tedy. To, to, co po nich bylo zažil, třeba na Havlíčko, brodsku a podobně, ale vždycky to byl podstatně menší rozsah mm, mm. a odehrávalo se to buď v přírodě, kdy to zdevastovalo les, anebo to třeba vzalo nějakou stodolu, ale nikdy ten rozsah, jaký byl tady, kdy ta, to torná došlo minimálně 26 km a ten pruh půl kilometru až kilometr, tak to prostě v takové intenzitě tady jsme nezažili. Mm. No a jaká je ta třeba jedna nejdůležitější zkušenost, kterou už tady kolegům do Rakouska, do Německa, na Slovensko v tom předběžném, tedy řekněme, vyhodnocení, můžete předat. No, zkušeností je hodně, já ne dokážu vypíchnout jednu. Já si myslím, že obecně byl obrovský, obrovské štěstí, že při té události, když je to hrozná katastrofa, ale při té události zemřelo jenom šest lidí, protože já, když jsem tam přijel to v noci, a to bylo vidět minimálně, protože už byla tma. a, a druhý den, když jsme to procházeli, tak prostě to opravdu vypadalo jak, jak bojiště. Tak jinak, na co se kolegové ptají? Teď Česká republika něco zažila, vy máte za sebou tu bezprostřední zkušenost vlastně od začátku, od těch prvních telefonátů, kdy možná byly nějaké pochybnosti, ale když se to začalo množit, tak jste zjistili, že to je opravdu vážné. Až tedy teď potom do uklízení, když to tak řeknu, tak na co se nejvíc ptají kolegové? Ptají se ptají. na to, jak rychle jsme tam ty jednotky dostali, kolik jich tam bylo, jaké bylo jejich nasazení, co jsme dělali prvně, jak jsme to zjišťovali. Ptají se ale třeba i na takovou tu psychosociální pomoc, jestli tam byli naši psychologové Samozřejmě, byli, co tam dělali, co ti lidé potřebovali, na práci starosty a celou řadu otázek dalších. Hmm. Mimochodem, když jsme u té mezinárodní spolupráce, Německo má teď velký problém. Na západě země čeští hasiči nabídli Německu pomoc. Pojedete, nepojedete, jak se to teď vyvíjí? Není to jen Německo, je to i Belgie. My jsme v noci nabízeli pomoc Belgii a teď vlastně během dnešního dne jsme mluvili i s německými kolegy, a to jak z THV, tak tedy s operačním střediskem v této chvíli jsme nabídli naše naše lidi, naši techniku. Uh musím říct, že tedy na to německá strana reagovala tak, že jsou rádi, že jim chceme pomoci, ale v této chvíli mají dostatek svých sil a prostředků, pokud by něco neměli, takže se rádi ozvou, protože ty kontakty konkrétně s Německem a s německým THV, které to tam řeší nejvíce, jsou opravdu nadstandardní. Hmm. Zpátky k, českému, k důsledkům českého tornáda, k řešení té situace, jste říkal, dozvěděl jsem se to rychle a to už se rozjela ta mašinérie, která s tím souvisí. Na to šli použít vaše standardní osvědčené postupy, které má Máte pro tak. situace živelných pohrom, nebo to přece no bylo něco jiného? E, nebylo, používali jsme standardní osvědčené postupy, jak z začátku, tak i v rámci odřadu z celé České republiky. Jak jste naučili hmm. komunikovat s lidmi v takovýchto případech? Protože, Myslím s těmi postiženými, protože asi není čas na nějaké dlouhé rozprávění v takovýchto situacích. Víte, tři... Na druhou stranu, zase asi těžko, zjednodušeně, když to řeknu, můžete zakřičet hmm. na někoho. Hmm. V téhle situaci hmm. jsou vystresovaní, bojí se, nevědí možná pořád něco se děje, tak jak s nimi komunikujete? Víte co, ti lidi, <coughs> většina z nich byla v té první chvíli docela v šoku. Byli samozřejmě rádi, že přežili, protože opravdu to bylo drsný, drsné. Byli, uh, a tu to, co se jim vlastně stalo, to, že mají zlikvidovaný baráky, to si začali uvědomovat teprve postupně. A v té chvíli nastupuje ta druhá část, ta krizová intervence a ti psychologové, který s nimi hlavně komunikují. Jakou část vaší práce vůbec zabírají živelní katastrofy? Hm, poslední době dost velkou. Ale... No, chtěl, mám to tady dál, jestli těchto zásahů přibývá. Takže přibývá. Tak přibývá. Různé závažnosti. Hm. E, mluví se o stovkách zásahů během jedné noci, zejména teď v souvislosti s bouřkami. To lze zvládnout opakovaně neustále, kolem dokola. Stovky zásahů na relativně malém území, dá se říci, ale stovky. Ano, jsou jich stovky, a teď ty, těch několik vln bouře, které se přehnaly přes naše území, nám vždycky způsobily uh, nějakých 800 zásahů v rámci České republiky, navíc oproti těm původním. Zvládnout to lze, ale samozřejmě ti lidé jsou svým způsobem trochu vyčerpaní. Hmm. No, tak jste na to standardně připraveni, nebo je to přece jenom mimořádná situace, která mimořádnou zůstane a tudíž to potřebuje nějakou práci navíc? Ano, jsme na to připraveni, ale samozřejmě říkám, tak jak jsem říkal, ty lidi to vysiluje, protože je to práce, obrovská práce navíc, která běžně není. A pravdou máte v tom, že těch událostí přibývá, přibývá i těch druhů událostí. A když si zaspomínám, když jsem začínal někde, a teď se vrátím ne před 10, ale před 35 let, tak my jsme řešili z nějakých 90% jenom požáry. Dneska nám požáry dělají, řekněme, za loňský rok to bylo 11% a něco, a což Vidíte, že je obrovská změna a právě největším takovou druhou samostatnou kapitolou jsou možná dopravní nehody, kde se pohybujeme řádově kolem těch 15 A to, co způsobují ty katastrofy, ty přírodní katastrofy a další, se pohybuje někde kolem 50 až 60 naší zásahové činnosti. Takže to opravdu přibývá, jestli srovnám posledních 10 let. A poslední dvě čísla tady řeknu. Tak v roce 2011 jsme zasahovali v 101 tisících případech, po výjížděli naše jednotky 101 tisíckrát. V loňském roce to už bylo 144 tisíc událostí a obávám se, že letošní rok možná se dostane přes 150 tisíc událostí. Takže je potřeba posílit řady hasičů? Tak uh, určitě by to asi bylo vhodné. Na druhou stranu musím Pořádná, říct, že... Velmi diplomaticky a jemně. Takže... Ano, ano, protože, protože se nám povedlo vlastně poprvé historicky v letošním roce doplnit početní stavy tak, jak byly celou dobu dány legislativou, vyhláškou, tak teprve v loňském roce, v letošním roce Máme ten počet, který máme danou, daný dnešní vyhláškou. Ale ta vyhláška platí řadu let, takže určitě by stálo za to i možná zdovelizovat, ty početní stavy ještě navýšit, pokud tedy těch zásahů bude přibývat a vypadá to, že bude. Hmm. Uh, jsou nábory, přicházejí noví a noví lidé. Přicházejí a říct... musí zvládnout všechno. A, a zvládají to? Zvládají to samozřejmě ne každý. A ten výběr je poměrně striktní, tak krom toho, že to musí být občan České republiky, který je v perfektním zdravotním stavu, není má čistý trestní rejstřík, je mu víc jak 18 let, tak musí proděl, prodělat nebo prodělává psychotesty, prodělá, prodělává zdravotní, zdravotní prohlídky, prodělává psychologické testy, čili těch požadavků je hodně, mimochodem musí mít minimálně maturitu ale přesto těch uchazečů máme kromě specifických oblastí, pohraničí třeba nebo specifických činností, jako jsou právníci, ekonomové, tak máme dostatek. Kolik neprojde u těch vstupních testů? Těžko říct, ale já bych řekl, že to je tak 30 až 50 Kteří neuspějí. Kteří neuspějí. To... Vlastně si ani neumí, neumím asi představit, To je hodně nebo málo, že půlka lidí až půlka lidí není schopná sloužit u hasičů, protože něčím z toho neprojde. Hm, já nevím, jestli to je hodně nebo málo, ale my nechceme zatím to... snižovat snížovat ty požadavky na ně, protože ten výběr zatím máme. Hm, hm, hm. Jak hodně pomáhají dobrovolní hasiči v tomhle případě? To je něco jiného trochu, ale zase na druhou stranu na místě asi můžou být kolikrát rychleji než vy. Přesně tak. Dobrovolní hasiči nám s námi spolupracují opravdu hodně. Zhruba, to řeknu zaokrouhleně, už 40 událostí zasahují i dobrovolní hasiči a ta spolupráce je vynikající, takže to je v té oblasti zásahové činnosti. Mimochodem k tomu vlastnímu zásahu nám jezdí 64 000 hasičů pomáhat, kteří jsou v té výjezdové části. A pak tady je společenská organizace, které si taktéž velmi vážíme, protože nám dělá i jakési, jakousi přípravu pro ty lidi, kteří potom třeba nabíráme, a dělají nám i to, co se nám také moc líbí a práci s mládeží, třeba jsme společně děláme požární sport a celou řadu dalších akcí. Hmm. Uh, už jste to ostatně zmínil, taky vám to spadlo do toho konce vašeho funkčního období, uh, to je... Covid, tady nejde hmm. o poslední dny, to je uh, v podstatě rok, proč se to vlastně týkalo hasičů? Co mají hasiči společného s epidemí, tak řešením následku Hasičů se to týkalo ve dvou rovinách. V první řadě v té, že jsme byli covidem zasaženi, že naši příslušníci... Takže jste byli nemocní. Taky. Tak, té, no, tak nemocní, to se týkalo všech. Dobře. To se týkalo všech, takže tak, tak epidemie... v jednu chvíli jsme měli mimo službu 10% hasičů. Ale proč se to týkalo nás? Protože hasiči, když přijali nový zákon, což se mimochodem stalo v roce 2015 o hasičském záchranném sboru, tak je tam jeden paragraf, který nám umožňuje pomáhat tam, a já to řeknu zjednodušeně, pomáhat tam, kde, kde můžeme, byť to není tou naší hlavní činností, pokud jsme na to vycvičeni, máme k tomu, máme k tomu teda výbavení a neohrozíme naši, naši, činnost a tu hlavní a je to, tedy, je to tedy potřeba neodkladně udělat. Takže na nás padla celá řada úkolů, které běžně jsme nedělali nikdy, ať už jsme začínali tím, že jsme měřili teploty na hranicích, že jsme, že jsme stavěli zázemí pro všechny složky integrovaného záchranného systému, tam, kde bylo potřeba. Pak k tomu přišly repatriace, nebo řekněme to česky, vlastně doprava našich lidí ze zahraničí zpátky do naší republiky, kde jsme jenom asi 1300 lidí převezli zpět. Pak byla obrovská řada letadel, které nám přivezly ochranné prostředky, které jsme museli vyložit, bylo jich asi 55, rozvést do celé republiky asi 2000 tun materiálu. A mohl bych pokračovat tím, že naši hasiči byli v nemocnicích, v domech s pecovatelskou službou, byli i dokonce na jípkách, testovali jsme. Mimochodem, nevím, jestli se úplně ví, že hasiči ve svých řadách mají 161 zdravotníků, kteří. Nebo příslušníků a občanů, kteří mají střední a vyšší zdravotnické vzdělání, dokonce s tou kvalifikací, že mohli teda provádět, mo, pracovat v mobilních odběrových týmech. 32 jich jsme měli postaveny, které odebrali více jak 300 tisíc Testů, ať už PCR nebo antigenních. Hm. Jak se zpětně díváte na organizaci a řešení té pandemie v České republice? Seděl jste na jednání nejvyšších představitelů téhleté země, tak když se tak ohlednete, co vidíte? Je, je to složitý, protože s pandemí tohoto rozsahu se nikdo z naší generace nikdy nesetkal. A takže určitě bychom tam našli spoustu, spoustu chyb, které se prostě odehrály na druhou stranu. No, ale vnímal jste tam věcnost e, směřovat jednoznačně k co nejefektivnějšímu řešení situace? A ve většině případů ano. A tam, e, kde ne? V těch případech, kde no, ne? Já vnímám i tu druhou stranu, kde opravdu ten tlak, a teď to nemyslím jak špatně, ale médií, opozice byl takový, třeba na to rozvolňování, že tomu mnohdy, se podlehlo a ono se pak ukázalo, že to úplně nebylo to. Víte nejlepší. co, já se spíš na to, o, o čem jsem ostatně mluvil v úvodu dohodování se o tom, kdo co kam poveze, kdo bude, co budou rozvážet asi, či ministerstvo vnitra, co bude rozvážet ministerstvo zdravotnictví. Na tohle to se ptám, kolik takovýchto momentů při těch jednáních bylo, které rozhodně k efektivitě nesměřují. Tak to nesměřují. Na druhou stranu, my jsme řešili až ten úkol, že my jsme se nedohadovali, jestli to mám rozvážet my nebo někdo jiný, až my jsme řešili až ten úkol, který jsme dostali v rámci ústředního krizového štábu. A to je asi tak, jak se dohaduje, dohaduje dneska spousta lidí o tom, čím, proč dochází k těm klimatickým změnám, proč tady máme najednou moc bouřek, proč se otepluje nebo ochlazuje. Nic na to řada teorií. Jste dohodli o to, co pověz, o to, co povezou hasiči a co povezou já. Ale to mi ne. My jsme už řešili. No tak tam... vy čekáte na rozkaz. Samozřejmě. K tomu bych chtěl dojít, že vlastně, no, u toho. Že vlastně nám jako hasičům je celkem jedno, jestli se to rozhodne tak nebo onak, jestli je to klimatická změna vyvolaná člověkem nebo někým jiným. Pro nás je rozhodující to, abychom vždy pomohli, ať je to zapříčiněný čím chce. No, proto Čeba jsem se vlastně, co si o tom myslíte, jak se na to zpětně díváte. Víceméně mi jde o hodnocení právě těchto problematických situací. Určitě, až se to bude hodnotit, tak tam najdeme řadu chyb, ale myslím si, že z našeho pohledu hasiči splnili svůj úkol hodně ojedinělým a doufejme, že ojedinělým zásahem byly Vrbětice, hmm. pochopitelně. To, že velitel zásahu Jiří Ovesní rozhodl o stažení zasahujících hasičů do té bezpečné vzdálenosti, to je intuice, zkušenost, náhoda vlastně v tomto případě. Jak byste to popsal? Já bych to popsal, takže to je všechno dohromady. Že tím, že stáhl ty zasahující hasiče za tu nebezpečnou zónu, jim v podstatě zachránil život. Ale je tam je to opravdu od toho, od té intuice přes tu zkušenost toho hasiče až možná trošičku přes tu náhodu. Jak hodně se hasič rozhoduje intuitivně, jak hodně podle naučených postupů, něco se dá naučit určitě. Jaký je ten mix? No, ten mix je takový podle typu události. Když je to požár, tak bych řekl, že tam převládá to, co mají naučené, vyzkoušené. Když je to událost, ke které jezdí jednou za čas, tak zase je to ten mix. Nebo, někdy. A ta, nebo jen někdy, přesně tak. Tak tam je to i o té intuici a o té schopnosti improvizovat jsou vůbec, řekněme, dva stejné požáry, dvě stejné chemické nehody, dvě stejné cokoliv vlastně, u čeho zasahujete? No obecně nejsou, ale opět bych řekl, že u těch požárů to máme nejvíc zažitý, takže dneska, a teď to řeknu trochu s nadsázkou, ten hasič se na ten požár, a říkám nadsázkou, těší, protože ví přesně, co ho tam zhruba čeká, no. A je na to připravený, kdežto. U výbuchu, to, to výbuch muničního skladu zažije ten hasič možná jednou za život. Doufáme, že někdy samozřejmě. Už potrestat pachatele zrovna v tomto případě, to bude asi, když to řeknu efemisticky, problematické, možná úplně nemožné. Jak to vnímáte, když víte, že kolegové jenom vlastně o několik minut unikli smrti právě díky rozhodnutí velitele tohoto zásahu? Strávili jste tam šest let odklízecími pracemi v Bůhví, jak ve svačeném terénu. Já vím, že to perotechnici prošli, ale víme, co se tam stalo. A teď se dozvíte, že vlastně to nebude mít konec žádný. Tak jak to vnímáte? Tak osobně to samozřejmě nevnímám dobře, protože si myslím, že ten, kdo to způsobil, by měl být potrestán. Ale já obecně se vyjadřuji k práci hasičů a myslím si, že ta práce hasičů, ale i těch ostatních složek, které tam zasahovaly, už to byla právě ti pyrotechnici nebo to byly záchranky, které tam byly celou dobu, byla odvedena prostě profesionálně a správně. Bavíme se tu o různých rozměrech vaší práce. Slovo požár tady už tady padlo hmm, taky, hmm. ale asi ne tak často, jak by se u hasičů dalo čekat. Ostatně mluvil jste o tom 90% v 80. Hmm. letech, dnes je to úplně něco jiného. Tak jak hodně se vlastně vaše práce posunula k nějaké, řekl bych, komplexní záchranářské práci? Od mého nástupu do k hasičům, profesionálním hasičům, se posunula obrovským krokem. A když se podíváme na těch posledních deset let, které asi tady dneska hodnotíme, tak i tam ten... Posun je opravdu obrovský. Já jsem nastoupil do sboru nebo za pana generála Štěpána, kde ti hasiči byli stabilní organizací, kde měli docela dobře udělanou krizovou legislativu, ale na druhou stranu byly obrovské škrty ve financích. A to byl můj prvořadý úkol, který jsem musel udělat, protože. Uh, v těch letech 2011, 2012, 2013 došlo k tak výrazným omezením rozpočtu hasičského záchranného sboru. A když vezmu mzdy o 10%, ale to v úvozovkách bylo jen to nejmenší, investice o 40%, provozní prostředky o 33%, což byly takové škrty, které opravdu pokud bychom nic nedělali a opravdu se nesnažili s tím něco vymyslet, tak ten hasičský záchranný sbor by to takovýmto způsobem nepřežil a dopadlo by to nakonec na ty občany, že bychom nevýjížděli. Je potřeba tady hrozně moc poděkovat krajům, které opravdu nám v těch letech dávali na benzín a na naftu, jinak bychom ve spoustě případů ani nevyjeli. Já doufám, že můj nástupce se toho nikdy nedožije, byť vím, že těch peněz není nikdy dost, vím, že teď tedy zrovna ta doba zrovna nenahrává tomu rozpočtu jako takovému, ale myslím si, že škrt, škrtat uh, v základních složkách integrovaného záchranného systému tak je, to, špatně. Je to o tom, kdo má jaké priority. Zpátky právě k integrovanému záchrannému z, uh, systému, to je správná myšlenka? Určitě, stoprocentně. A ta myšlenka. Není lepší, když každý dělá to, co umí samostatně? Ale on každý dělá to, co umí. Ta myšlenka integrovaného záchranného systému spočívá pouze v tom, že jsou přesně vymezeny kompetence, aby každá ta složka věděla, co má dělat, aby věděla, kdo tam má velet. A je to o jakémsi společném velení u toho zásahu, které nutně nemusí být hasičské. A vidíte, že ani v mnoha případech není. Jo. A kdo obvykle velí? Obvykle ve většině případů velí hasiči. Nicméně, když jsme se tady dotkli třeba v Ryběti, tak hasiči tam veleli do té doby, než přijela policie a převzala si to, protože to je. Hmm. Kdo velí líb hasiči nebo policisti? <laughs> tak já jako hasič musím říct, že hasiči, já to si teď trošku říkám směvně, protože samozřejmě to takhle hodnotit nechci a nemůžu. Ještě jsme nezmínili dopravní nehody. Hmm. Tedy vy jste zmínil, že to je vlastně větší součást vaší práce než ty požáry. Konec konců je to nepatrně, ale skutečně je to tak. Ještě si vzpomenete, co vás osobně nejvíc udivilo při největší hromadné dopravní nehodě v historii České republiky v roce 2008, v březnu 2008 na dálnici D1. Vy jste tam velel tenkrát. Přesně tak. Co mě nejvíc udivilo, to, že tam bylo opravdu havarovaných, tuším, že 231 vozidel a mezi nimi byly i záchranky, mezi nimi byly nákladě, autobusy a nejvíc mě udivilo to, a to byl maličký zázrak, že tam opravdu nezemřela, nezemřela žádná osoba. A, a bylo to taky velmi složitý zásah tedy. Jak se to, jak se to stalo? Kdo, kdo za to může? Víme oficiálně, kdo za mm, to může. Mm. Byla to řada řidičů, nějaké tresty tam padly, minimálně tedy byly vysloveny, asi nebyly definitivně uděleny, ale kdo za to může? Může za to jednoznačně řidič? Může Já za si to, myslím, může že... Řidič? <laughs> tak. Kdybychom to brali podle toho, jak jsou nakonec dořešeny ty případy, tak by se dalo říct, že ano, protože řidič musí předvídat, musí přizpůsobit rychlost, povaze, jízdy no a tak dále. kde je značení silnic? Kde je e, varování? Kde, kde, e, já nevím, e, jsou jiná opatření, která by se mohla udělat udržba silnic například? Ale... Nikdo nepočítal s tím, že v březnu nasněží? Přesně tak, ale hlavně já, když jsem to zažil, tak tam podle mě z 90% za to mohlo počasí, protože tam byla naraz krásná silnice, najednou prostě přelom a bílá tma, nebylo vidět vůbec nic. Hmm. A nebo výchova řidičů? Ne, vlastně, když ten řidič není vychovaný, tak není tohle to daleko větší problém než to, že někdo někde jede třeba rychle? E, za mě určitě. A, a za mě, já si myslím, že zase ty řidiče na tom nedopadli tak špatně, protože právě tím, že tam nikdo nezemřel, tak ty řidiči jakýmsi způsobem. To určitě ovlivnili i kladně, byť, byť tedy někdo za to vždycky může. že? Setkáváte se ve své práci s obrovským neštěstím, s tragédiemi, jako pouštíte páru? Ne. Tak uh, jedna rodina, sport. Já pořád se snažím, když v poslední dobou je to čin dál méně, doufám, že tedy teď se k tomu budu moc vrátit, tak aspoň si zachovávám tenis, že aspoň teda v neděli vždycky dvě, tři hodiny se věnují hmm. I Černý humor? <coughs> I třeba na místě? I to tak patří k práci hasičů? Černý humor určitě u hasičů je, ale myslím si, že to je v takové rovině, kdy, kdy to je opravdu ještě pořád na nějaké úrovni. A patří, protože ti hasiči si musí nějak odventilovat, musí si o tom popovídat, byť máme psychologii, byť máme psychologickou intervenci a tak dál, ale patří. Necháte svému nástupci vzkaz na co? Nebo na koho si má dát pozor? Tak v tomto směru asi ne. Já bych chtěl nechat vzkaz všem, jak rodině, tak tedy všem mým spolupracovníkům, všem tím nejbližším spolupracovníkům, ale i všem příslušníkům a občanským zaměstnancům Hlasického záchranného sboru za to, že se mnou ten sbor posunuli obrovský kus práce. A tak tež to se mnou vydrželi samozřejmě. Takže za tu obrovskou práci jim bych chtěl všem hrozně moc poděkovat. Chtěl bych popřát novému, novému, teda generálnímu řediteli, aby se mu práce dařila minimálně tak, jak se nám to podařilo teď, doteď, protože to také nebudou mít jednoduché, protože ten tlak na finanční prostředky a celá řada dalších věcí budou složité. A aby tu, jak říkáte, káru nebo aby to hasičinu posunul zase o pořádný kus dopředu. Tak doufám, že budete mít modernější věci než káry, teda v hasičském zboru. Pane generále, děkuji vám za rozhovor v interview ČT24. No a popřeji vám pěkné dny. Naschledanou. Já vám také děkuji. Naschledanou. Události začínají za chvíli. Nenechte si je ujít. Pěkný večer a naschledanou.